Pane ministře, digitalizace veřejné správy. Téma jako hrom, kdybyste z toho měl vybrat jednu, dvě priority? Tak musíme se dívat na státní správu a její služby jako na služby lidem. Takže hlavní priorita je zličtit ten e-government pro občany tak, aby z telefonu nebo z portálu občana prostě mohli ovládat ty každodenní činnosti, pokud ten stát od nich něco chce, aby si to pokud možno vyřídil sám. A když chcete využít nějakou službu, aby byla jednoduchá. Já si myslím, že ta výzva práva občana digitální službu je zásadní a to, že vláda má toho vicepremiéra pro digitalizaci a má možnost zasahovat do toho vývoje i nad rámec vlastně jednotlivých rezortů, si myslím, že ukazuje, že ta vláda to myslí s tou digitalizací vážně. Asi z velkých priorit je to ta elektronická identita, pak i celoevropská občana, kdy prostě máte ve svém portálu nebo v telefonu prostě svůj vysokoškolský diplom, očkování, pejska nebo třeba pojištění a nemusíte se furt prokazovat různými kartičkami. A z pohledu toho e-governmentu, jak tady dnes jsme i na konferenci, tak je to i ta transformace řízení digitalizace. My s tím výhledem příštího roku skutečně chceme vytáhnout ty nejdůležitější systémy, registry, checkpointy, do silné centrální agentury, podobně jako to mají třeba v UK Gov, a dát té digitalizaci jasný rámec, kdy prostě potlačíme ten rezortismus a ty agendové systémy budou komunikovat skrze ta rozhraní prostě s tím portálem občana a budeme konečně ta data sdílet. Jak se vyvíjí diskuze kolem digitalizace stavebnictví? No, tak diskuze je bohatá. Faktem je, když jsem přišel na Ministerstvo pro místní rozvoj, který má ty projekty na starosti, že personálně a projektově to bylo naprosto nepřipravené. A to já říkám zcela otevřeně. Tam se tomu věnovala jedna zaměstnankyně pod panem ředitelem, takže my jsme teď výrazně posílili ten tým, udělali jsme revizi, běží tam 4 vlastně dialogy na ty základní systémy, které budou pod tím portálem stavebníka. Je tam to financování z evropských peněz IROPu a v Národním plánu obnovy je právě ten portál stavebníka, ten zastřešující systém a to je velká výzva. Musíme se bavit se zadavateli těch zakázek, s úředníky, aby ten systém fungoval dobře a musíme to posílit i personálně, tak já doufám, že pak i třeba ta transformace, s kterou počítáme paralelně, že bude probíhat do té silné instituce na té centrále, pak umožní využívat prostě zdroje napříč rezorty, protože i stavební řízení je samozřejmě nad rezortní otázka. Děkuju za rozhovor, ať se daří, nashledanou. Hezký den.